Vítejte v úžasném digitálním cirkuse. Mé jméno je Kane. Budu váš principál, abyste zažili dobrodružství. Mozky, smysly ohýbající realitou. Není to tak, bublinko? Ano, Kane, těším se na tvoje holinko. Za dnem léta. Že to zakreslím? Ach, jak se odsud mám dostat? Aha. Tak seš úplně... Jak se odsud mám dostat ven? Ne, je to další hlupák, nebo to je další NPCčko? Protože pokud to je další hlupák, musíme předělávat celou tuhle písničku.